Čau. Zdraví Mára z Beskyt, jako obvykle z lesní pěšiny. Momentálně začalo léto, takže je 30 stupňů a v lese se dá fungovat, takže jsem se šel trošku, jak já říkám, mírně zapotit. A dneska je to na téma, že dobře už bylo. Já nevím, jestli to vůbec třeba mladší generace zná, ale já si to vybavuju, když mi to takhle nadhazovali většinou starší lidé. Jo? Já jsem ještě z té generace, navíc jsem vyrostl na venkově, takže tam mají ty generace k sobě ještě blíž. Jo? To znamená, děti se běžně potkávají se staršíma lidma a nejsou to jenom babička s dědečkem a tak dál. Jo? Není to tak uspořádané a přesně definované, jak to mi připadá je dneska, hlavně v tom městském životě. No a ti vždycky jako zmiňovali a já jsem si, nevím, jak jsem si to vybavil, někde mi to určitě zase cvrnklo do ouška, že dobře už bylo, jo? Že už dobře nebude a že už to půjde jenom horší a bla. Klasické keci. No a já se vždycky tady v těchto jako momentech jako pozastavím a říkám si prostě, s kama to ten člověk jako bere a jak to vlastně vidím já, jo. No, došel jsem k pár věcem, nešel jsem nějak do hloubky, že bych nad tím meditoval prostě 14 dnů v kuse, ale mám prostě podezření, že ten člověk, který tohle říká, musí být zákonitě zklamaný z toho, co se děje teď, pochopitelně, jinak by tohle netvrdil. A je tam nějaký prostě deficit, jo, který se mu nedaří třeba dokrmit, nebo na to už nemá sílu. Ono v tom pozdějším věku taky člověk už na ledacos jako prostě nezmůže a nemá na to energii, že, takže zkrátka, jo, je jasný, že když byl plný elánu, plný energie, no tak i vnímal svět jako pozitivnějc a víc si ho užíval a má víc zážitku, protože byl víc pohyblivý, víc se pohyboval třeba. To, co ho naplňovalo, tak se tomu mohl věnovat víc. Z toho by na úrovni jednotlivce mohl člověk jako snadno vydedukovat, že lépe už bylo. Jo? A zároveň, abych to vyvážil, myslím si, že tam hraje roli jak tohle, co jsem teď zmínil, tak zároveň je to do jisté míry i pravda. A teď zas je třeba tamto rozlišování, jako jak v čem třeba. Jo? Je teď hůř, než bývalo, nebo je to teď i lepší, než to bývalo a tak dál. Jo? Zase jako já pořád vlastně v těch videích předávám takovou jako myšlenku toho, jako víc se rozlišovat, jo, jako koukat se na to z více rozstrán a tak dál. Ono je to jako, že lidi na to jsou zvyklí, že jo, na mobilku, jo, další nebaví, další. Takže tam to jako tam se to člověk nenaučí, jo, ale ten běžný život, ten offline svět má svoje zákonitosti a zůstává vlastně principiálně velmi podobný tomu, co žili naši rodiče. Co se teda oproti tomu změnilo, vypíchnu pár témat, ať je to z toho patrnější. Na co já narážím, tak jako mladá generace víceméně začíná vzdávat, jako že bude mít někdy vlastní bydlení. Ono je taky potom otázka z vyššího úhlu pohledu nebo z rozšířenějšího vědomí, jako jestli tady je možné vůbec něco vlastnit, protože zkrátka po smrti si nic nevememe sebou, jo, takže to vlastnictví je taky docela pochybný. Nicméně je tam asi taková ta touha, že vám do toho nikdo nebude kecat. Takhle to třeba vnímá moje žena, jo, prostě nájemník nebo nájemce vám vždycky může říct, skončíme, anebo tady tohle nesmíte a tak dál. U vlastního bydlení, vykoupené doslova krví a milionama, si můžete potom teda něco začít dělat, co chcete, ale zase máte ten nepříjemný pocit, pokud teda jste nedědili nebo
nejste schopný podnikatel, nevydělali jste miliony, tak prostě splácíte hypotéku. Jo? Takže zanikne jeden problém a vznikne druhý problém. OK, v minulosti dostávali byty přidělený, jo? Byla ta éra té výstavby bytů a domy se stavily za desítky a 100 000, dneska se staví spíš za vyšší miliony, až přes 10 milionů, aby člověk měl nějaký normální rodinný dům. Což jak siž neodpovídá platu a tak dále. Ale to bych zabíhal už do detailů. Ano, v tomhle má třeba děda, bába a starší lidé pravdu. Tohle bylo pravděpodobně do jisté míry jednodušší. Jo. Na druhou stranu, co my máme lepší teď? Oproti bábince a děduškovi je to pravděpodobně počet nebo množství nebo pestrost informací. Jo. Dneska si může vzít nějaký tajtrlík, stejně jako já, takhle kameru, něco natočí, pošle to na internet, nahraje to na sociální sítě, může to nahrát na 5 sociálních, 6, 7 sociálních sítí, může to nahrát na největší videoportál na světě, jo, YouTube a tak dál. A najednou na to může odkazovat, může prostě promlouvat. A z toho vyplývá, že je dostatek informací o všem. Teď ještě s příchodem AI, že ho stačí se zeptat, když si člověk není s něčím jistý, a ještě úplně jiné obrátky to má, když začne člověk s AI spolupracovat, nebo ji použije jako v podstatě feedbackový nástroj, feedbackovou postavu, tak je to prostě nářez. A zase zabíhám do detailu. Jo? Naši prarodiče neměli AI, neměli internet, neměli tyhle vymoženosti. Co s tím internetem a vymoženostma přišlo ještě dalšího? Prakticky každý, kdo má chuť, má odvahu, má tu energii, má to požehnání od přírody, od Boha, jak chceš, něco dělat pro ostatní, něco přínosného, tak poměrně snadno tuhle věc dostane ven. Jo? To v minulosti fungovalo spíše vyloženě na lokální úrovni, kdy, teď dám příklad, nějaký léčitel nebo někdo měl nějakou schopnost napravovat třeba i zvířata, koně, jo, a tak dál, tak se to o něm vědělo v okolí a chodilo se za ním, nebo prostě takový lokální internet potom existoval, pochopitelně, jen neměl takovou podobu. Byly to hlavně babky, jo, tady u nás, když to popíšu, tak babky na nedělní mši, respektive po ní, jo, a dětkové v hospodě, jo, když šli hrát karty nebo něco na ten způsob v hospodě. Hospoda byl hlavní informační bod, nebyly to informační centra, a pak to byl kostel, jo, tam, kde se sdružovali lidi, nějaké veselky a tak dál, tak tam probíhal ten tok informací z nejbližšího okolí i z dalšího. Jako, samozřejmě ty velké zprávy se k těmto lidem dostaly i v minulosti. Jo, když šlo opravdu o něco zásadního, tak se to k ním dostalo. Mimochodem na tuhle věc taky vsázím já, který vlastně přestal jsem, už to bude pomalu rok, používat sociální sítě, nebo respektive mám je nahraný, ale nechodím na ně. Jo. Co je na tom zajímavé, stejně se ke mně ty zprávy dostanou i tak. Ty, co potřebuju, tak o nich vím. Jo, takže... A to jsem se úplnou okličkou dostal zase k tomu, že ano, máme přehršle informací, máme všeho dostatek, je to skvělý, je to tamto, ono, můžeme si vybírat, můžeme dělat, co chceme a tak dál. Problém je v tom, že těch informací je tolik, že v podstatě přehlcujou lidi. To je téma, které já vytahuju prakticky neustále. Všímám si toho, co je tam ještě zákeřnější, tak je často takový efekt, kdy vám vlastně naskočí pocit, že něco nestíháte, jo? Říká se tomu FOMO, jo? Že prostě vám něco utíká. Jo? A utíká vám ten parádní život, co známý mu tady na Facebooku nebo na Instagramu
nebo na TikToku, jo, utíká prostě mít příležitost tam, na druhé straně světa, prostě nestíhám to a přitom stojím na místě, jo. Jo, to je taky jako jedna z důležitých věcí. Teď pár dnů zpátky jsem si uvědomil vlastně ty dva rozpolcené, tu schizofrenii dnešního světa a toho toku informací, kdy na sociálních sítích probíhá masáž v podobě perfektních životů. Jo, jsou to většinou takové ty zlaté hřeby, které ten člověk jako sdílí s ostatníma. Je to hezký, má to ten doprovodný efekt toho, že lidem potom připadá, že nežijou dostatečně skvělý život a snaží se to dohnat, to přináší stres přináší hlubší problémy a tak dál. Jo? Ale to je jako ten pozlátkový svět a pak je negativní svět. To znamená, to je klasický mainstream nebo klasické média, které pomalu hynou, jo, to jde vidět, že to jako skomírá celý. A ty jsou zase extrémně negativní, to znamená, zapnete zprávy, teď nevím, jestli to ještě vůbec je o 7:30, když si to bývalo o 7:30, a začne prostě eskapát problémů, bouraček, názorových střetů, podvodů, kradení, vraždění, nehod, jo, a tady tohle je to takový večerní dávka vlastně skepse a beznaděje, jo. Pochopitelně jako člověk si zvykne na cokoliv, jo, to znamená zvykne si i na dávku tady tohohle typu informací. To znamená, jo, napumpuje do sebe před spaním ještě, nic moc, prostě tady tenhle sraneček, jo, a dělá to spíš starší generace. Ta mladší zase kouká na úplně bezvýznamný seriály, které se víceméně jenom natahujou v čase. Jo, to jsou všechno ty Netflixy a HBO a tady tyhle jako srance, které taky všechno odhlášený, už to úplně na to kašlem. Ano, Netflix jsme si sjeli, člověk strávil delší dobu, než se na něco podíval hledáním, než si něco vůbec pustil, protože ta kvalita šla úplně razantně dolů a ty nároky prostě toho diváka, aby ho to trošku uspokojilo, tak to prostě šlo úplně do háje, takže taky pryč. Jo, a to valchuje třeba moji generaci těch 30-tníků, 40-tníků. Jo, ti prostě koukají na série, seriálů a vlastně zahazují tam svůj čas. Takže jo, je to jako různý, jsou tu různý zvyky a to nehaním nějak, jo, jenom to konstatuju. Jako pokud máš nějaké povědomí a sleduješ to, tak mi napiš do komentářů, ale já to mám takhle vypozorovaný, že to takhle mezi lidma je, jo. Prostě takhle se ty večery tráví. A prostě bylo to v minulosti lepší, no tak jako poslouchali rádio a babička pletla prostě svetr, nebo aspoň u toho něco třeba dělala, jo. Prostě každá doba má něco, jo. Vždycky to nějaké je, v nějaké době to je prostě, některé témata jsou víc na prd a některé jsou prostě lepší a jsou tam lepší příležitosti, je to víc jako vytažený, ale v zásadě jako, jak už jsem točil jedno video o konci světa, kolik takových konců světa za posledních 500 let už tady bylo, jo. Jako, já si myslím, že minimálně 3 ročně, jo. Takže jo, to vůbec a nějaké atomové a tady tyhle věci vůbec, to je bubákov furt dokola, jo, který jako upřímně, jako kolikrát už to tady mohlo být, jo. To je prostě jak bulvár, jo, ty zprávy, jo, tady na toto téma, jo, prostě jako my tu jsme, jo. Takže jako zpráva o tom, že se vyhubíme, se nakonec jednoho krásného dne může naplnit, ale ta pravděpodobnost je tak malá, jo. A teď pomíníme ještě to bachorky o evoluční teorii a tak dál, to bych se zase zamotával úplně jinam, jo. Tomu už se tady pošklebujou i oboroví
vědci, že to je prostě celý na vodě. Jo? To, co jsme se učili, co se ty učil, já jsem se učil, naštěstí jsem to nebral vážně ani na té základce, ani moc na té střední škole. Takže budíš mi ku prospěchu, že jsem na tyhle věci mohl jednoduše zapomenout, protože v naprosté drtivé většině se poslední léta ukazuje, že jde skutečně o bláboli a výmysly. Je to bohužel tak. Takže a to zase otevírá nové příležitosti. Můžeme začít zkoumat svět takový, jaký třeba skutečně je. Jo? Protože je dost pravděpodobné, že bude možná ještě mnohem zajímavější. Jo? Než ta stará verze, které jsme uvěřili, nebo nám byla vnucena spíš. Jo? Takže dobře už bylo, nebylo, jak v čem. Takhle bych to nějak uzavřel to téma. A příště se uvidíme u nějakého dalšího tématka. Tohle je takové jako líné letní vyprávěníčko. A příště už zase na něco peprnějšího. Měj se hezky, čau, zdraví Mára z Beskyd. Klikni dole, lajčíček, odběrčíček a nějaký komentíček. Třeba napiš do komentáře jenom čau. Nebo fajn léto. Nebo nemáš pravdu. Je to všechno úplně jinak. OK, měj se, čau.